Ahoj, tady Richard Krajčo, zdravím všechny posluchače Hit Rádií. Moc se těšíme na vaše valentýnské vzkazy a vy, doufám, se těšíte na náš Srdcebít. Jako malý jsem to měl hrozně rád. Pak přišlo takové období, kdy mě to tak jakoby v uvozovkách míjelo. A pak přišlo období, kdy se to pro mě stalo vlastně jedním z nejkrásnějších dnů během toho roku vždycky. Ono asi záleží, v jakém jste rozpoložení, koho máte kolem sebe. A teď miluju Vánoce a miluju Valentína. Vyznání, občas ho mám písničkové, pravda? A ty lidi o tom ví, nebo věděli. A vlastně to poslední vyznání můžu taky spojit s písničkou, s tou aktuální, protože to je vyznání mé lásky k dětem, mým dětem. Tak co se týče Srdcebítu, no, tak jsem v očekávání samozřejmě, protože ode mě je tam textově nějaký message a myslím, že hodně fanoušků čeká vlastně na to, s čím přijdeme. My si myslíme, že jsme vybrali to nejlepší, pro tu píseň jsme udělali to nejlepší. Doufám, že ta radost, ta energie tam v té písni je ukrytá, že vlastně to přejde i na ty fanoušky a doufáme jenom, že se jim to bude líbit. Ty reakce jsou zatím velmi příjemné, mnoho z nich je vlastně překvapených, že se to trošičku zase posunulo někam jinam, že tam je tolik radosti, řekl bych, tak uvidíme, jak to bude působit na ty ostatní, tak možná taky proto, my jsme si to vlastně na kempech otestovali, pustili jsme to pár lidem do uší a říkali, že se na to bude skvěle tancovat a že je to baví, tak doufám, že takhle to budou mít i ti ostatní. Hit Radio. Hit Radio. Hit za hitem.